What's up? Všechny vás zdravím. V první řadě vám chci všem poděkovat za milion zpráv a za přivítání mě doma. Konečně je to tady. Chci vám dát info ohledně show, na které to všechno spolu oslavíme. To je 23.8.2025. Mělo to být tento pátek, ale přesouvá se to na 23.8. a bude to v Dolním Benešově Kravín. Je to kousek od Ostravy, přesouvá se to kvůli tomu, protože o tu akci byl strašný zájem a ta kapacita nám to nedovolovala, aby jsme to uspořádali tam, kde to mělo původně být, takže to přesouváme. Takže ještě jednou, Dolní Benešov 23.8. Je to v pátek? Sobota. Je to v sobotu. Chci vás tam všechny vidět. Ostrava, okolí, lidi z Prahy, z Brna, ze všech koutů prostě. Vidíme se tam, oslavíme společně můj příchod a těšte se na nové věci a ještě jednou díky moc za přivítání. Mizíme, pičo. Skládáme kila na kila, utrata pěstě, nevím za co byla. Je mi to jedno, to vydělám znova, stačí mi při telefona zavolat. Skládáme kila na kila.